Jakou babičku zase, proč ne? Neviděla jsi výslechy? učíme se všechno. Už svítíme, jo, jako, jo. A co to nažhaví? Čo, nepřepálíš ten strom? Tak víš, jak, co to nažhaví? 30 levá, 5, 6. Začneme. Jo, zase to vypadalo. No. Jo? Dík, 25. GPS zaplz, jo? Ještě ne. Vypadáváš. Já vím. Co s tím mám dělat? To je ta kostka, že? Rozepnu, zapnu. Ne, dobrý, neřeš to, jedem. GPS je? Jo. Zapla? Tak jdem, paní? Ano, pane. Počuvaš má? Ano, peť, hej. Uvidíme, jestli tě počuvám. No hej, to tak, uvidíme. Tak, rychlostce. 30 levá, 5, 6. Studené gumy. Jo, jo. 30 levá, 2 za ní. Za ní 80, brzda do pravé 4, do levé 6 za gumy. Pravá 4, do levé 6 za gumy. O, zpomal si to. Váže pravá 1, váže horizont full, 50, další horizont full, 100. Váže pravá, pičo, nevím, zpomal, jo, neřeš, tady pravá 4, 5, neřeš. Jo, já si to pamatuju. Váže levá 4 kolem zdi. Váže horizont full, 30, horizont full, 300. Zadu pravá trojka, váže levá 1, brzda 50, levá 2 úzká. Brzda 50, levá 2 do úzká, tady, kurva, už si rychlý a dobré, pravá 6, 7, pravá 6, 7, váže levá 5, neřeš ven, levá 5, neřeš ven. Ty bylo úplně. Dobré, 50, pravá 1, pane závodník, váže levá 4, čtverka, váže pravá 2 na horizont full. Čo letí s tím jak záčkem? 100, horizont, váže pravá 3, 4 tohle, váže levá 1, váže pravá 1, 50, pravá trojka dole, pravá trojka, váže levá čtverka, 50, pravá 3 kope, do levé 5, pravá 3 kope, do levé 5, 30, levá 5, 30, pravá 1, držíme, ano. 300, horizont full, váže levá 1, 350, levá 1, toto? Levá 1, 350, a vzadu nahoře potom, levá 1, mám napsané drž, uvidíš, váže horizont, váže druhý horizont, u značky brzda 30, levá 3 klouže, váže pravá 5, cut bordel, do levé 3, dlouhé moc, 80, levou 2 drž, 80 přijde, levá 2 drž, 50, další levá dvojka, váže zadní pravá 1, váže horizont, 30, pravá 3, bordel, cut, 50, levá 1, váže pravá 3, cut, pravá 3, cut, váže levá 3, váže levá 3, váže pravá 1. Bordel moc. Jo, vidím. A 100 na rovnej, pravá 3 bordel cut, pravá 3 bordel cut. Moc, 30, dobrý. Pravá trojka zase s bordelem tady mám. 50, horizont pravá 2, horizont pravá 2, 200 pade. A vzadu pravá 3, 50, horizont levá 1. Váže brzda pravá 3, levá 1, brzda pravá 3. 30 pravá 4, 30 pravá 4, váže brzda levá 5. Brzda levá 5. Váže levá 5. 50 levá 1, 100. Ano. Levá 1 dlouhá, brzda do pravé 3. Pravá 3 přijde, neřeš. Brzda tady. 100. A brzda levá 2, 3, do pravé 6, levá 2, 3, do pravé 6. Tady bordel moc bude. Jo, pravá 6, tady moc bordel, zpomal si to. Klidu. A 50 do cíle. Pěkně, tak, 50 do cíle, 50, pravá 3, dobrý. Ty vole, tam se nějak jako jiným směrem začetl. A já jsem věděl zhruba. Skočil jsem si ořádek. Já jsem to tam si pamatoval, že v pohodě.